Krásné ráno, vážení přátelé, a vítejte u oblíbených ranních zpráv. Doufám, že jste se vyspali do růžova a že vykročíte tou správnou nohou budovat lepší zítřky, protože teď se to neokomsomolci jenom hemží, tak já taky pochytávám ta jejich hesla. Každopádně, když jsme teda u toho, tak začneme u nejvtipnější zprávy, ať se také po ránu trošku pobavíme. A vy pobavíte hlavně, kdo jste to ještě nečetli, tak představte si, že největší stres a největší nejistotu prožívají, víte kdo? Vysokoškoláci. Tyto prej mají teď jako nejtěžší a je největší úmrtnost v uvozovkách, to znamená, že jich skončilo největší procento za posledních několik let. A já vám řeknu, co o tom píší deníky, jo. Seznam zprávy o tom píší, že je to z toho důvodu, že na rozdíl od těch blbců pracujících, tak oni to mají mnohem těžší. Protože oni se musí vzdělávat, všechno se jim zdražuje a ještě se musí přivydělávat na brigádách. To je drsný. Tak já vám, milí studenti, protože vás nechci házet do jednoho pytle, tak já bych vám chtěl jenom vzkázat, že to zkuste vyprávět seniorům, osamoceným, nebo samoživitelům, nebo mladým rodinám s hypotékou a tak. Určitě vás pochopí. Každopádně v cizině je to daleko složitější, protože tam, když chcete studovat vysokou školu, tak si musíte vzít půjčku na to. A tu půjčku potom splácíte. A to má skutečně většina států. Česká republika je velmi benevolentní a prakticky tady máte téměř všechno zadarmo. To, že se musí platit ubytování, po případě kolej, to, že se zdražuje, to je prostě blbé, ale tak od toho jsou rodiče, stipendia a různé programy. Navíc, nevím jak vy, ale já jsem všechny školy, které jsem studoval, tak jsem dělal při zaměstnání a to je teprve nářez. Teda to vám musím říct, že to jsou nervy, když do toho dáte peníze, čas, a ještě do toho musíte pracovat, tak to je úplně o něčem jiném. Ale protože vím, že většina z vás jste úplně v pohodě, akorát ta média dělají ty příkopy mezi mladými a starými, tak to berte trošku s nadsázkou. Jinak jsem pročítal zahraniční deníky, protože si říkám, že ty problémy, které se tady řeší mainstreamu, tak třeba na ně jinde koukají jinak a musím říct, že nejvíc mě zaujal Kurýr, rakouský deník, kde se dvě věci hlavní řeší. První věc je krach Credit Suisse, což je druhá největší banka ve Švýcarsku a devátá největší na světě, a to, jak zní ti bohatí investoři postupně odcházeli už od září minulého roku. Takže to skutečně není jako z čistého nebe nějaký blesk. A my nejsme výjimkou. Takže přátelé, to je jako věc, kdy oni řeší, že vlastně to spustí dominový efekt. A to, že to teďkon koupí největší banka švýcarská UBS, tak to je jako hezký, ale to, co ta vláda bude muset vynaložit jako garanci, tak skutečně snižuje kredibilitu. My se tady bavíme o bance, která je stará 167 let, my se tady vůbec nebavíme o nějakém novicovi a skutečně třeba u mě osobně to vyvolává velkou nedůvěru. Trhy na to reagují tak, že jde prudce nahoru, hlavně zlato, ale i ostatní komodity. Zlato si myslím, že ještě tento týden se dostane k $2000 za trojskou unci, pokud už to nebude dnes. A jsou to ty bezpečné, klidné, konzervativní přístavy, na které se tady plivalo celý minulý rok a vy dobře víte, že já právě k těmto komoditám mám velmi kladný vztah, protože jsem viděl, jak během covidu dokázali ochránit peníze a pokud to člověk měl ještě navíc v historických mincích, v dobré kvalitě, v dobrých stavech, v dobrých ročnících a určité sady, tak na tom mohl dokonce vydělat až 245%. To je realita,
posledních 2-3 let. A samozřejmě chápu, že mnozí lidé k tomu inklinují a chtějí do toho bezpečného přístavu, protože já nevěřím těm zeleným papírkům, zvláště poté, co Fed prohlásil, že to, že padají banky, že to je jako blbý, ale že ty biliony nahradí, že to na té klávesnici naťukají a že nám to klidně nabídnou. Potom musím říct, že mě ne rozesmálo, ale tak jako utvrdilo Polsko, které je nejvíce radikální ve vztahu Ukrajina versus Rusko. Já si furt říkám, jestli oni tam nechtějí zpátky tu halič a nějaké územní zisky, tak jak nám to předvedli 14. března roku 1939, protože poté, co vznikl slovenský štát, tak Wehrmacht vnikl právě do těch slezských území, protože se obával ještě před tím 15. březnem, než se to dohodlo s Háchou, tak to je hodně nadsazeno. Vy samozřejmě víte, že já tady o tom mám několik pořadů, ale nechci se tady tím teď zabývat tou historií, ale jenom chci říct to, že Poláci tam na nás chtěli pěkně skočit a měli to dobře domluvené. Oni jsou taky chytří. No a teď tvrdí, že pokud Ukrajina padne, připouští, že Ukrajina padne, tak, že se máme všichni připravit, protože Rusko pak bude chtít Polsko a bude chtít Slovensko a Českou republiku. No, já si o tom můžu myslet své, mýlit je se lidské, můžeme se mýlit všichni, ale já se nedomnívám, že Rusku jde o Českou republiku nebo o Polsko a že ten problém je zakořeněný mnohem hlubší a že se o něm prostě nevede seriózní debata, což je další zpráva o těch obrovských čistkách ústru, kde skutečně v tom ústavu pro totalitní dějiny a vůbec o soudobé dějiny, tak tam to vypadá moc pěkně. Když se do toho podíváte na reformu školství, tak ve školství chtějí ubírat na dějepise, chtějí ubírat na přírodopise a chtějí učit dezinformace. A když jsme u těch desinformacích, tak vrchní kápo přes desinformace u nás je Vít Rakušan. Tak jsem se schválně podíval, kdo utratil v minulém roce nejvíce peněz za externí poradce, právní poradenství, PR a tak dále. Kdo si myslíte, že nejvíce utratil? No právě pan Rakušan. Jinak dohromady za minulý rok vláda a její představitelé utratili téměř 146 milionů korun za externí poradcem. Tak to je krásný, ne? To se vyplatí. Takže vážení přátelé, takto si to běží dneska. Já vám každopádně popřeji, abyste měli krásný a úspěšný den, aby se vám všem moc dařilo. Dneska mám dopoledne i odpoledne celou sérii poradenství. Moc se na vás na všechny těším. Těším se na to, že budete volat, tak jako voláte, jinak pro vaši představu mám denně 120 až 160 telefonátů, což je úplně neuvěřitelný, ale musím pozdravit paní, která mě včera večer volala a já jsem jí to zvedl, paní téměř 90 let a musím vám říct, že to bylo úžasné se s vámi popovídat a to, jak to máte v hlavě srovnané, tak to by vám leckterý třicátník mohl závidět a proto já si vážím seniorů, protože skutečně ti seniori tady něco vybudovali a já bych byl rád, abychom taky našim dětem něco nechali jiného než spálenou a vykradenou zem, zatím se to moc nedaří. Takže vážení přátelé, mějte se krásně a brzy zase na viděnou.